tlačím bezkej boxek nahoře, ahoj! Ahoj, zatleskejte pracháčům nahoře na balkóně, ty vole. Pan Vilímek je král, protože má nejkrásnější prsa. A my vám, protože jste báječné publikum, zahrajeme ještě jednu píseň. Teda je pro Františka, který k nám dorazil tadyhle. Někdo odkladná, viď? Něco! Písnička je pro Františka. A doufám, že se nám někdy splní. Nechci toho zas tak moc.